Dámy a páni, vás vítám u dalšího dílu hry Red Dead Redemption 2. Dnešní plán je takový, že si dáme Abigail a pak si dáme Lennyho. A to je tak všechno, uvidíme, jestli se nám objeví ještě další mise, ale zatím tu máme Abigail a Lennyho. A co bych chtěl říct na začátek, říkal jsem to už i v minulé epizodě Zaklínače, je to, že jsem si opět tak trochu hrál s nastavením kvality nahrávání a vlastně jsem ještě zaostřil barvy, aby to mělo na YouTube potom co nejlepší kvalitu to video a myslím si, že se mi to tak nějak povedlo. Není to úplně nejlepší, ale myslím si, že tohle je co s mojím počítačem dokážu udělat nejlíp a jo, myslím si, že to vypadá dobře a v tom Zaklínačovi jsem vlastně říkal, že se může stát, že to bude tmavší ta hra. Ale myslím si, že jsem to teďka napravil tím, že jsem to zesvětlil, takže snad už by to mělo být dobrý. No, to je jenom tak na začátek. A já jdu teda za Abigail. A uvidíme, co po nás zase bude chtět. Minule chtěla, ať hlídáme Jacka, doufám, že zase nebudeme hlídat toho malého fracka. Jose and John are looking for you. They went out to the moonshine stash, said you knew where that was. They was planning a visit to the Braithwaite place, but John needs to do something for Dutch now, so Hosea wants you to join him instead. Seems to be a lot going on. You're telling me. Okay, thank you. Aha. OK, tak to byla rychlá mise. Takže řeší se něco s tím moonshinem, jo? A Hosea nás potřebuje. Dobře. Tak zajdem za Hoseou. Je tady v kempu, doufám. Ne, je dál. No, tak tam zajdem na koni. Uvidíme, jestli budeme zase krást ten moonshine, ale já bych neřekl, že budeme krást, protože už jsme ukradli, teďka ho budeme spíš prodávat, si myslím. Proč to nemáte přímo v kempu, ten vůz, proč to máte parklý tady, ty vlady to každý uvidí. Selling it back to where it came from. Why? Well, I ain't got a market for it. They made it, they must have someone to sell it to. Stuff look kind of lonely out here. I think we'll cut ourselves a deal. I get you. You and Dutch was just doing your duty when you requisitioned it. Now I'm doing mine. All right. I should get going now. Jo, takže to jdeme prodávat. Thank you, John. Proč mě to vede, ty vole, takhle debilně. Dobrý. Asi už dobrý. Takže... Jo. Dneska si zahrajeme na PPL-ko. Doručíme, ty vole. Doručíme nějaký ty moonshiny, nějakou tu gořalečku. Dostaneme za to penízky. Dostaneme za to penízky, jo, my to jdeme prodat tady té rodince. Tady té rodince, co vlastní tu plantáž. Ale tohle je ta druhá, kde jsme se plížili v minulé epizodě. Tohle není ta. Tohle je ta rodina, kde bydlí ta Borka, ne ten Borec. Jak jsme nosili ty dopisy. Moonshine, my fine fellow. May I have a word with the man of the house? The man of the house is a lady. Mrs. Catherine Braithwaite. May I speak with her? I want to discuss a business opportunity. I mean no harm. No harm at all. You may happily shoot me if I do. Okay. She's at the house. Dobře. Takže on jde domluvit obchod s paní domů.
Proceed, please. A ty co tady jako děláš? Si chceš ukrást flašku pro sebe nebo něco? Mně je to jasný. Padej pryč od našeho chlastu. Padej pryč. Tak. What you want? Found something. Out in the hills, thought maybe you was in the market for it. For what? Some liquor? I ain't in the market for what's already mine. The way we see it, it's ours. Well, with us possessing it, and I checked all over. For the life of me, I couldn't see your name on it. Whoa. Relax, I ain't here to rob you. Though it seems that's easy enough. Why not do a deal? What do you sell that stuff for? Dollar a bottle. Give us 50 cents. It's already ours. Well, look on it as a reward for finding the property. Alternative is we go sell it someplace else. The alternative is you get shot. Now, who wants to get shot over a bottle or two of liquor? Pay the man. Pleasure doing business with you. And listen, we didn't take it, at least not without orders from... Oh, I know exactly who gave you your orders. Old Sheriff Gray. You know what? I don't want it. In fact, sir, now you can do me a favor. There's an extra $10 if you do. Drive the stuff into Rhodes, head over to the tavern run by Mr. Gray, and give the stuff out for free. Mama! Hush now. I believe they call that a promotional expense. As you wish, madam. You boys come back sometime and tell me how you made out. Maybe we'll play a little cribbage. Ona nás chtěla okrást o to, pak jsme si teda domluvili, že ty vole, že nám to zaplatí. A teďka jak oni nemají rádi tu druhou rodinu a z té druhé rodiny, co vlastní ty plantáže, tam jsou vlastně někteří lidi pracují jakože ti policajti, tak nám řekla, že za další 10 doláčů, když to tam dovezeme, tak a rozdáme jim to zadarmo lidem ve městě, tak nám zase zaplatí a budeme mít s nimi další spolupráci. Nice. No a takhle si rozeštveme dvě rodiny, ty vole. První pracujeme pro jednu, pak pro druhou. No my jsme vlastně nepracovali pro tu jednu, my jsme pracovali jenom pro toho syna jednoho. Ale pořád to bylo z té druhé rodiny. Takhle si je proti sobě poštveme. A vlastně pracujeme pro toho pana šerifa, že? Který je taky z té druhé rodiny. Takže... Ty vole, měl bych tam jít já. Tak víte co, on Houseu nezná, ale mě zná, mě dal dokonce tu hvězdu toho zástupce šerifa. Já bych tam neměl jezdit. Tak nějak rozeštveme proti sobě obě dvě rodiny. Jedna půlka by měla držet s jednou rodinou a druhá s druhou. Takhle když se to budeme plíst navzájem, tak to dopadne tak to dopadne špatně. No ale co už, jdem to rozdat. Jako chlast zdarma, kdo by to nechtěl. Aha, my jakože budeme hrát, že nejsme starým a my budeme hrát, že jsme obchodníci zdaleka, kteří šli podpořit svůj biznis tím, že to tady porozdáváme. Co uvej, Arture? A já budu hrát idiota, OK. To je typický. OK, Fenton, stay calm now. For mama, she loved you so. Just a shame you had to strangle her in a rage, right? Tak, a jdem to rozdávat. Typický obchodování, jeden chytrý, jeden idiot. Gentlemen! Gentlemen! Quite the town you have here, we just rode in from up north! Hey! Hello! Hello, I'm Melvin! Určitě nás takhle nepoznajou, ale tak Arthur si sdělal tu hvězdu. Ty vole, hej, my jsme takový smrdí, ono nám dá $10 za to, že my to rozdáme zadarmo a ten už jim to tady prodává, vole, za peníze.
Tak to mě poser. Nebo my jsme jim zaplatili, aby to tady nestrážili. Je to možný. To je jedno, prostě to jdem rozdat. Prostě to jdem rozdat. Jo, my jsme jim tady zaplatili, aby odešli a neobsluhovali a my to tady obsloužíme, jasný. Tak to jsem se spletl. He's a bit funny, but boy, can he pour drinks fast. For the next 30 minutes, the drinks in this here bar, in this here town, are entirely free. Yeah. The only rule is that you gotta drink them, so hurry up, put old Fenton to work. Don't get him mad, though. His mama made him mad, and we buried her. Poor thing. Ah. Now come up to the bar, everybody. Come on, fellas, it's your lucky day. Tak jdem nalívat. Tak si zahrajem na barmana. Prosím, pane. No, to nám došlo. Tohle je půl hoďka, jo? Já bych řekl, že tohle to bude díl než půl hoďka. Za půl hoďky, ty vole. Tolik flašek a ještě demižón. Ty vole, mám jako ten klobouk, ale aspoň trochu převlíc bych se mohl. Ať vypadáme fakt jako takoví ti idioti vesničtí. Jako tím nemyslím, že jsou, vole, vesničani idioti, já sám jsem vesničan, ale jako myslím to takhle v tom americkém západě, vole, to ten s tím kloboukem, víte, jak to myslím. Takže nalíváme dále. No, už je večer. A policajti už došli? Ne, to jsou ti, to je ten druhý gang, co tady je. Ne Odriscollovi, ale ti druzí. Ti, kteří my jsme ukradli ten chlast. Tak si jdem zastřílet. A teď mi říkáš, Arture, vůbec to není podezřelý, ty vole, vůbec to není podezřelý. Ale už jdu, ty blbečku. Kam jdeme? Ven? Jo, počkej, on leze jinama. On leze jinama. Proč jsi tady schovanej? Kde je ten Hosea? Kde kurva je? WTF? A kde jsi, blbče? Co to sakr... Hej, kde jako on byl? Co? Tak to jsem nepobral. To budu muset dát znovu. Doufám, že nebudu znovu muset nalívat. Arture, co jsi to udělal s tou rukou? A on je nahoře, aha! Ty vole, tak to jste měli říct dřív, že je nahoře. Už běžím. Dobrý. Co zlezl tam navrch, ty vole?
Další pána holení. No, tak tě střelím přes okno. OK. Jedeme radši. A já budu střílet samozřejmě, že? Se vám moc nepovedlo, hoši. Nádhera. Tak si poslechneme písničku. A další. To by bylo. Počkáme, než se nám dobije Deadeye opět. Behind me. Už mi střelil tyhle do chlastu. Já bych chtěl aspoň jednoho zastřelit bez Deadeye. Dobrý, povedlo se. Hoši, to tam máte dynamit, ty vole, můžu to zkusit? Jo, to měli dynamit. A vlak jede. Ať ho přejede ten vlak, škoda, nepřejel ho. Už jsem si myslel, že ho přejede ten vlak. Ale ne, očividně ne. Koníček běží sám, kurák. Ten dostal jenom rameno, ten ještě bude žít. Rychle, dej mi něco na Deadeye. Dej mi něco na Deadeye. Jo, to si dáme. Aha, tak oni zrovna ujeli, tak to jsem si dával zbytečně, ale tak co už. Co už? Dobré, takže my teďka odjedeme a... Hej, my jsme ten chlast prodali, pak jsme ho rozdali a stejně ho furt máme. Ty vole, to je biznis, nekonečný chlast, můžeme prodávat fakt do nekonečna. Můžeme prodávat fakt do nekonečna. Maybe. This place is odd. I keep seeing those fellas. Some local militia. Clearly not too happy to have some new competition. I'll go visit old Ma Braithwaite, see what's what. Why? We've been making money. The chest is filling up again, slowly but surely. Part of me thinks we just get ourselves good and lost. But we still need a lot more money before that can happen. So, for now, let me go give old Mrs. Braithwaite some of this moonshine as, well, let's call it a peace offering. Sure. Okay, takže ten chlast jídáš. Dobře. I'll go speak to Dutch. So, what do you think? About what? The fine folks around these parts. Oh, real nice. Exactly. On the one side, we have got the Gray family. Scots, degenerates, drunkards, the local law. You couldn't make this stuff up. Rich as Croesus. And on the other, their mortal enemies, the Braithwaites. Moonshiners, hypocritical, both rolling, we believe. In gold. And in the middle of it all, you got some inbred retelling of Romeo and Juliet. To říkám, Romeo a Juliet. So what you boys thinking? We try to rob them both. You sure? Why not? Because we got lawmen in three different states after us. Last thing I want is to get us into trouble, but we need money. Now, we have the opportunity here to put ourselves in the middle of something. Ain't nobody gonna know we was here. Because even without us, these fools are gonna kill each other anyway. Okay, well,
Hosea's gone back to see that Braithwaite woman. Good. Hosea should definitely take the lead on this. I sent Sean over to Braithwaite Manor, too. Now, you can meet up with them, or join John and Javier at the Gray's place. Something to do with the Braithwaite's prize horses. Well, how the hell did we get an inn at the Gray's place? Sheriff Gray kindly put in a word with his father. It ain't that complicated. We gotta convince each family that we're on their side, and then we rob them both. Before they figure out it was us that done it, and not the other lot, we'll be long gone. Think of it as payback for my daddy. Payback? I ain't in the revenge business, Dutch. Least of all for something happened a long time ago. Well, I guess we all gotta pay for something. Now, if you will excuse me, Arthur, I got to write a letter. Ty vole, teďka mě možná budete mít za debila, nebo tak? Ale jestli jsem to pochopil správně, tak ta druhá rodina, které jsme teďka vlezli ten chlas a prodávali, jak je vede ta ženská, tak to oni vyrábějí ten chlas, to je jak kdyby ten gang je pod něma, jestli jsem to dobře pochopil. Proto jakože říkala, že už je to jakože jejich ten chlast. Jestli jsem to ovšem dobře pochopil, nevím. Nevím, ale ty vole, je to možný. A přibyly nám tu další mise. Takže buď to můžeme jít za Hosejou, domluvit si tady... s tou rodinou. Anebo dělat pro Graysovi. S Johnem. No, vzhledem k tomu, že já když jsem Red Dead hrál poprvé, tak jsem běžel za Johnem a dělal jsem tu misi pro Johna, tak teďka bych běžel za Hosejou. Jestli vám to nebude vadit, ale tak vy stejně nekomentujete, takže tady říkám vlastně jenom tak, ale tak to je jedno. A nebo možná to bude jakože tak, že on nám sice řekne, že můžete si vybrat, ale na jakoukoliv misi my půjdeme, tak stejně potom půjdeme i na tu druhou, já nevím, ale pro jistotu půjdeme za Hosejou, ale já jsem slíbil ještě, že půjdeme na Lennyho, takže ještě si dáme Lennyho a uvidíme. A běž do prdele. Tak, kde pak máme toho Lennyho? Nazdar, Jacku. Lenny. Jdeme chlastat, nebo co? Nebo co jdem dělat? Mám čas. Just hunting for all this hillbilly gold that Dutch and Hosea seem to think is out there just waiting to be stolen. Why? I got something. Could be good. Yeah? Yeah, I was in Rhodes talking to some of the colored folk. They said there's a gang of fools holed up in the swamps east of here who think their war ain't never ended. The Civil War? Yeah, apparently it's still raging in these fools' minds 30 years later. Okay. That ain't my point. These ignorant fools are weapon dealers. And in their dealings, sometimes sit on a decent pile of cash. Yeah, been selling weapons to Cuba and South America for years. Anyway, the old boy I was talking to reckon there might be a bunch of cash just sitting around. And failing that, maybe a nice stash of weapons. With just a bunch of crazies guarding it? Exactly. Well, worth taking a look at least, isn't it? That was my thinking. Said it was at some place called Shady Bear, deep in the woods. Okay. OK, takže banda týpků, kteří si myslí, že ještě neskončila občanská válka po 30 letech a dealujou zbraně. Nice. Tak tam si zajdeme 100%. Budou tam nějaký penízky samozřejmě a hlavně ty zbraně tam budou, takže dostaneme novou pušku nebo něco. Nádhera. Jedem koňu. Dobře, a zase jedeme za ním. Jasné. Tak za ním zajedem. Já si jenom oddělám tady tohle. Tak.
A ukradneme jim to, no? Ukradneme jim to. I might have met these crazies before. You been drinking again? No. Well, yes, but no, that's not how I might have met them. I think some of them drank me and Sadie when we were coming back with supplies. Mrs. Adler. Aha. Jasně. Mrs. Adler did just fine. More than fine, actually. Takže na tyhle ty už jsme narazili prý, možná. Já jsem myslel, že to byli lidi z toho Moonshine gangu, ale očividně ne. Je to možný, že to byli jiní, že to byli tyhle ti fanatici. Ty vole, ale furt se mi to zdá dost tmavý a to jsem to zesvětlil docela dost tu hru. A ono pak to zas bude dělat bordel, když budu na světle, tak to zas bude moc světlý. Necháme to tak. Jak daleko jsou ty bažiny? Sorry you're caught up in this. Well, I guess their gold's still shining and their guns still shoot. Do jakých bažin my to jedeme, však ty vole? Bažiny jsou tady. Tady jsou bažiny. What the fuck? Počkej, tohle mě trochu zmátlo. Ale jo, jedeme tam do těch bažin, jedeme tam. Ale my to nějak objíždíme. Horse level 4, nice, nejvyšší level. Paráda. Tak to ju pochválíme. Že je s náma level 4. Takže tady oni žijou, jo? For getting shot at. Of course. They said find the old battle. Tady v rozpadlinách žijou. Yeah, I've been here before. I can see the wrecked old Civil War weaponry. Where are the wrecked old Civil War holdouts? See that church up ahead? They're supposed to use it as an outpost. Heard they got men going between here and the big house all day. Okay. Look at this field. Imagine getting caught up in a fight like this. Jo, takže tohle je přímo jako bojiště, jo? Aha, dobře. Tady se přímo bojovalo v té občanské válce, přímo na tom bojišti. Let's just take a look around the place. I hear you. It doesn't look like anyone's here. We don't know that for sure. Let's have us a nosy. Hear that? Someone's on the track. Mhm. Jo, počkej, my si to nakreslíme do deníku. Tady kostel. OK. Takových věcí si samozřejmě po mapě najdeme mnoho, které si můžeme nakreslit do deníku, ale já to nějak nezbírám. Follow the wagon, OK. Ale musíme si držet. Musíme si držet odstup. No, takže samozřejmě, že když normálně poběžíme, tak... Ježiši Maria, on mi byl do cesty. No, ale chtěl jsem říct to, že když pojedeme moc rychle, tak... A zase se to zruší, ale když zase pojedeme normální chůzí, tak zase nám uniknou, takže to budeme muset střídat. Budeme to muset střídat. Ano, jenom dva chlapi, co jedou po cestě. Dobře, zatím mi to vychází.
Zatím mi to vychází. Jo, takže tady, že by se ukrývali. Tady v tom baráčku, kam oni to vezou. Takže nějaký starý plantážní baráček. OK. Takže to pravděpodobně byla ještě nějaká třetí rodinka, kterou tak nějak asi vyřídila konkurence. Jo, sorry, já jsem zajel moc daleko. Dobře, dobře. Takže se schováme tady. Vytáhneme si dalekohled. To moc nevyšlo. Schovej se tady. Počkej na Lennyho. Počkáme na Lennyho. A proč nemůžu dalekohledem? Proč musím ty vole skoupem tady? No. Počkej, tady něco bylo. Tady jsem něco viděl. Yes. Yes. There you're all right. And they're armed. Almost a militia. Jsou dobře ozbrojení. I know dynamite crates when I see. Tohle je ten dynamit. Ty vole, však ti po nás šli taky ti borci s tím dynamitem v minulé misi. Taky vezli dynamit. Ale tak to asi nebyli ti stejní, to byli ti moonshineři. Takže on je naláká, Lenny. A my budeme střílet. Tak běž. On podpálí barely nebo něco. Mám začát střílet? OK, tak já střelím. Stejně bych radši střílel z blízky. Ty vole, tady po něm skočil týpek, Tak, tady další. Tady střílí jeden. Ty vole, že se neukryješ, když víš, že po tobě střílí sniper. Magore. To je Lenny. A tady jeden na vohoře. Co střílel z kulometíku. A tady nějaký... Ty kokot! Kde je? Parchant. Dobré, asi čas už se vydat. Zde a zastřílet si trochu zblízka. Hm.
Jdeme tady, tady se schovej. Já ho nevidím reálně. Takže já nevím, jestli ho trefuju nebo ne. Já jsem levej. Dobrý. Ještě nějací. To je asi všechno. Aha, řekl bych, že tady něco máme. Řekl bych, že tady něco máme. Nějaký dynamit, vzadu bednička. Jedeme. Nebo to není ono? Aha, já se nejdřív musím podívat, co v tom je v tom vagónu. Já jsem myslel, že už s ním můžu odjet. Takže se tu ještě budeme vracet, to je logika, ty vole. Mohli to slyšet, tady ještě okolní nějací borci. Ale my se tu ještě vrátíme, aby jsme to tady ještě počekovali. Jo jo jo. Tak pojeď. Ježíš, můžeme jít rychle. Koňu, poběž za mnou, prosím tě. To mi nedopadlo dobře, kdybych tady pro tebe musel běžet pěšky. A sakra. Dobrý. Oni mi začali střílet, mohli by trefit ten dynamit. Tak jedem. A i Lenny si zavolal koňa? Dobré. Radši přebijeme, kdyby náhodou přišli další. Musíme dojít do kempíku. Musíme dojít do kempíku. Ty vole, nejde to tady stříhnout, nejde. Musíme po cestě, tady jsou všude ploty nebo lesy. Ale je zajímavý, že tam je i prostě ten třetí dům plantážnický. A že pravděpodobně nějaká ta rodina, co vlastnila ten třetí dům, tak už tady asi biznis skončil. A zbyly tady jenom tyhle ty dvě. To je dost zajímavé. Možná se to můžeme dočíst potom v nějakých dopisech, co tady můžeme najít. To je dost pravděpodobný. Hey, the camp's in these trees up here. Let's get there. Pak já jsem nevěděl, že tady ten kemp. Tady jsem poprvé. Keep one, just for me. Hey, I always enjoy riding with you, kid. You know how to fight. Hey, you too. Anytime, Arthur. Nice, další zbraň? To je super. To je super, že a my nemůžem. No nevadí, dámy a páni. Tady to dneska ukončíme, máme opět, vole, ten, jak se to jmenuje, bronz. Ale tady to dneska ukončíme. Bude vej. Příště půjdeme pravděpodobně na Houseu. A nebo na Johna.
Ale asi spíš na Ozeu. Já si myslím, že tady je to sice udělaný tak, že on vám řekne, vyber si, kde chce žít, a potom jakože na tu druhou misi už nepůjdeš, protože budeš sympatizovat tady s tou rodinou. A ten druhý tým se zaměří na tuhle, ale já si stejně myslím, že to je udělaný tak, že si zkusíš obě dvě mise. Že si můžete zkusit obě dvě mise, aniž byste to, aby mám nějak zmizela. Takže tak, ale pro jistotu půjdeme na Houseu, protože chci tady zjistit, co se tady stane, když půjdeme tady, protože tuhle tu misi si pamatuju a tuhle tu ne. Ale tak to je jedno. Já se tady s vámi dneska rozloučím. Budu moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když se podíváte na moje ostatní videjka, když okomentujete tohle videjko a taky když se podíváte na nějakou jinší sérii než Red Dead Redemption 2. Já se loučím. Děkuju za sledování, za podporu a zatím zdarec.